A lidičky, my vás vítáme u další videa. Jak se vám to bude líbit, tak lajky a budeme hrát na rodinu. Tak můžeme začít? Ona už má tam kočárku, miminko. Tereska už vozí miminko a můžeme začít. Jdeš doktorovi? Koukejte, tady má svoji knížku, jaká je hezká, ne? Nechá smít. Jo. Až budu mít na nožky. Já vypadám na místo. Proč máš za sobě roušku? Tak běž.